Já jsem na fakultě už od roku 95, když jsem přišel jako student a vlastně patřím mezi tu první dávku studentů, kteří tady začali na fakultě učit, což bylo pro mě v nějakém druhém, třetím ročníku, kdy jsem začal pomáhat s cvičením předmětu teorie automatu a formálních jazyků, tehdy se tomu říkalo Typhoon. No a pak jsem dodělal magistra, PhD a po nějakých stážích v zahraničí jsem tady začal působit na pozici odborného asistenta, docenta, profesora a teď jsem tam, kde jsem. Za mě největší hodnota Fakulty informatiky jsou její excelentní absolventi. To považuji za skutečně výkladní skříň v rámci České republiky a myslím si, že je to přidaná hodnota, kterou ta fakulta má a kterou našim studentům dává, že to je skutečně něco, o co stojí bojovat a udržet si to. V pozici nebo v rovině výuky je to určitě si vážím vlastně pozitivní zpětné vazby od studentů na to, jakým způsobem učím. V oblasti výzkumu bych řekl, že je to paralelní algoritmus pro detekci silně souvislých komponent v orientovaném grafu. No a v té manažerské rovině bych řekl, že největším úspěchem je vlastně podařená transformace studijních oborů na studijní programy, která byla vynucena novelou vysokoškolského zákona. No, to se uvidí, nicméně já žiju podle mota, chovej se a jednej tak, aby se za sebe nemusel stydět, tak doufám, že toho se mi podaří i vlastně při vedení fakulty v pozici děkana. Jinak pracovně očekávám méně administrativy, ale o to více těžkých rozhodnutí, které musím v pozici děkana dělat. Pokud bych měl jmenovat jeden aspekt, ve kterém bych rád navázal na profesora Zlatušku, tak mě napadá například digitalizace administrativy. Já bych byl rád, aby fakulta v okamžiku, kdy skončím pozici děkana, byla ve zdravém stavu, aby měla zdravé finance, byla personálně dobře obsazená a měla vlastně stabilní pozici na trhu vzdělávání v IT.